Ve fotbalové sezóně 2023-2024 nastříleli kanonýři jednotlivých ligových klubů celkem 758 gólů. My jsme pro vás podle vašeho hlasování vybrali nejhezčích 10 branek za jednotlivé měsíce, kdy se uplynulý ročník Fortuna ligy hrál. Teď je před vámi velmi složitý úkol, a to vybrat ten nejpovedenější gól ročníku. Hlasovat o nejkrásnější gól sezóny můžete pomocí formuláře na webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2 TV Sport Premium na 3 měsíce zdarma. V červenci se předvedl Dominik Kostka, který je spíš svátečním střelcem. Na gól, který dal do sítě Jablonce, ale jen tak nezapomene. Jeho raketa země vzduch dokonale zaskočila i brankáře Severočechů Jana Hanuše. Srpen patřil Janu Kovaříkovi a jeho precizní levačce. Proti Hradci Králové se v dělíčku opřel do odraženého míče a vymetl pavouky v šibenici branky Pavla Bajzy. Zářijovým hrdinou byl slovenský křídelník Sparty Lukáš Haraslín, který zářil při utkání v Liberci. Tam vstřelil oba góly Letenských a vy jste jeden z nich zvolili za nejkrásnější trefu měsíce. Michal Tomiš dostal v říjnovém vršovickém derby důvěru v základní sestavě a trenéru Jindřichu Trpišovskému se odvděčil brankou. Díky využité standardce se mohl radovat z první branky v sešívaném dresu. Marek Havlík prožil nejlepší sezónu ve své kariéře. Povedené listopadové výkony korunoval v duelu s Baníkem Ostrava. Už v prvním poločase vymetl všechny pavouky v šibenici branky Jiřího Letáčka. Slávia i v prosinci naháněla rivala z Letné, který se usadil na prvním místě tabulky. Sešívaní proto nutně potřebovali zvítězit na hřišti Baníku. Za výhrou je úvodním gólem nasměroval Václav Jurečka a byla z toho nejkrásnější prosincová branka. Ubránit Ladislava Krejčího při standardních situacích je věc složitá. Přesvědčili se o tom i hráči Karviné. Při vzájemném únorovém duelu se kapitán Sparty odhodlal k akrobatickému zakončení a byla z toho výstavní trefa. Lukáš Provod odstartoval v Uherském Hradišti slavistickou cestu za vítězstvím. Svým zakončením dokonale zaskočil brankáře Slovácka Milana Heču a nejhezčí branka měsíce března byla na světě. Brazilec Everton v dubnovém slezském derby potvrdil, že je velkým míčovým kouzelníkem. Lobem ještě z vlastní poloviny hřiště nachytal na švestkách brankáře Karviné Dominika Holce. V květnu vás nejvíc uchvátil gól obránce Baníku Michala Fridricha. Ten se na Spartě dočkal svého 20. ligového gólu v kariéře. Jeho parádní nůžky ale Baníku na body nestačily, Slezané odjeli po porážce 1-2 s prázdnou. Na závěr ještě připomeneme způsob hlasování. Pro vaše tipy je připravený formulář na webových stránkách www.o2tvsport.cz. Na každého 50. typujícího čeká balíček O2 TV Sport Premium na 3 měsíce zdarma.